Ahoj, já vás všechny zdravím a vítám u nového videa. Dneska se podíváme na sundání nechtíků, na přípravu nechtu, úpravu kůžiček a na to všechno, co je prostě potřeba udělat před novou modeláží. Já už vám tady ukazuju, jak mi vydržely tyhle ty moje krásky. Měla jsem je 4 týdny, úplně bez problému, akorát palce jsem teda měla ze stran trošku vyštíplý a přisuzuju to špatně nasazený šabloně. To se prostě na sobě občas stane, protože si nedávám až tak úplně záležet jako na ostatních. Já už jsem začala se sundáním materiálu, vzala jsem si na to zelený kužel Service a já s ním na skoro plný otáčky prostě sundám většinu toho materiálu, co to jde, aby mi na těch nechtech téměř nic nezbylo. Takhle jsem to udělala stejně jako na tom palci, úplně na všech nechtíkách. Máme teda sundáno, zůstala mi tam jenom tenoučká vrstvička, nejdu až úplně na přírodní nehet, abych si ten přírodní nehet právě neprobrousila a vezmu si pomerančový dřívko a tím dřívkem si nadzvednu kůžičku. Já jsem jí tam tentokrát neměla úplně tolik, protože v průběhu jsem si kůžičky jednou upravovala, takže tam toho není až úplně tak hodně, ale přece jenom je potřeba ta kůžička nadzvednout, aby jsem se pod ní potom dostala Freskou až budu ty kůžičky upravovat pruskou. Nejdřív si ale vezmu pilníček o hrubosti 180 a zmatním si ten odrost tam, kde teď žádný materiál není. Přejedu s tím takhle opatrně v podstatě, ale zároveň velmi důkladně celý ten přírodní nehet, aby tam nezůstalo žádný lesklý místečko a taky si tím stejným pilníkem zakrátím celý nechty úplně na minimum. Já mám tady na těch palcích celkem nízkou body vzrůstu a hlavně v těch bodech vzrůstu právě při používání šablon musí být co nejméně toho nechtíku, vlastně fakt zkrácený úplně na minimum, jinak ta šablona nepůjde tak dobře nasadit a nebude prostě správně nasazená. Je potřeba fakt ten nehet mít zkrácený úplně nejvíc, co to jde. Pokud někdo nosí dlouhodobě dlouhý nechty, tak mu bude překážet asi takový to masíčko ze spodu nechtu, hyponychium a nepůjde to zkrátit úplně až tak, ale v bodech zrůstu, které jsou po stranách u těch bočních valů, tak tam je potřeba, aby to bylo co nej, nejvíc prostě zkrácený, co vás to pustí. Já tím pilničkem zároveň přejedu i zbytek toho nechtu, abych měla co nejhladší tu, ten základ, vlastně čím hladší bude ten základ, na kterým začínáte pracovat, tak tím líp se vám celou dobu bude pracovat. Takže já jsem si to tím plničkem ještě celý úplně přejala a i jsem tím sundala zase ještě kousek toho materiálu, co tam zůstal od předtím a můžu se vrhnout na úpravu kůžičky. Na to si vezmu takovejhle mini plamínek od Stalexu. Odkaz budete mít samozřejmě dole zase v popisku videa jako vždycky a dám si nějakých 17 000 otáček a nejdřív mám chod dopředu na Fko a vyčistím tím a nadzvednu kůžičku od polovičky doleva. Zároveň tímhletím nástavcem i trošku zjemním ty boční valy, tam, kde mám tu kůži takovou stvrdlou, tak tam ji prostě trošku tím zjemním, aby nebyla úplně tak hrubá. A snažím se udělat si co největší prostor právě pod tou kůžičkou. Tady se vám snažím ukázat ten rozdíl, jak vypadá ta kůžička, která už je tím plamínkem nadzvednutá a která ještě ne. Myslím si, že to bylo vidět celkem pěkně. A já právě tím letím si zajistím to že hezky potom mi půjde ta kůžička odstřihnout, to v prvním případě, to je první věc. A druhá věc je to, že až budu potom nanášet barvu a vlastně úplně každou vrstvičku, tak mi tam nikde nebude překážet žádná naschlá kůže, která je třeba ještě pořád přilepená k tomu nechtovému lůžku a tak. A kdyby tam něco takového husto, tak tam potom každá vrstva a každý materiál bude zatejkat. Proto je potřeba, aby to bylo úplně dokonale očištěný a začištěný a odstřihnutý, aby to tam prostě nepřekáželo. V tuhle chvíli ta kůžička už tam není potřeba, je mrtvá, nebolí to. Teď dostávám strašnou spoustu dotazů od lidí, kteří asi zřejmě se v tom úplně nepohybujou, nerozumějí tomu, jenom na ně někde náhodně vyskočí třeba nějaký moje reelsko nebo shorts tady na YouTube. Tak dostávám hodně dotazů, jestli to bolí. Nebolí, nesmí to bolet. Pokud to bolí, změňte nechtařku, protože, nebo tak pokud si děláte sami, tak prostě mějte lehčí ruku a nestříhejte toho úplně tolik. Nesmí to bolet, nesmí to být ani nepříjemný. Um, prostě je to bezbolestná procedura tohle úplně. Já jsem teda kůžičku odstřihla štipkama od Nobles a vezmu si kuličku takovouhle modrou a zahladím s ní všechno, co jsem ještě odstříhala a zároveň tu tvrdou kůži právě na těch bočních valech s tím zjemním, protože mě tam vyloženě vadí. Já vím, že si to třeba způsobuju i částečně sama, že tím, jaký více jako stříhám a tak, tak ona potom se brání a dorůstá tím víc, ale já ji tam prostě nesnesu, nedá se nic dělat, hold, prostě jsem odkázaná na to, že ji budu pořád odstřihávat. Všechno jsem pořádně začistila cleanerem i tím malinkatým štětečkem od prachu, aby tam nikdy nic nebylo, nesmí tam zůstat ani smítko prachu a takhle už vypadá hotová manikúra a nechty, které jsou úplně dokonale připravené na další modeláž nebo doplnění. To je ode mě dneska všechno a příště se vidíme u videa, kde si budu dělat nové nechty. Tak ahoj!